Dobře, jasně. Takže pouští draka. Utíká se svým drakem, dochází jí energie, je už hrozně unavená a ten drak jí uléčí. A ne, vidíme její obličej, je smutná. Ale ne moc smutná. Jasně, takže vytáhne z kapsy tyčinku Havlínka. To je moje matka, pardon. Halo? Teodor vysuchnul Alvina. Alvina, Cože? no, aspoň, že to nebyl ten odpadu. Jen se nebo. A Teodor je taky stavu. Poslyš tohle, já teď nemůžu řešit. Já ti naprosto rozumím, ale... Promiň, malou otázečku. Jak by se ti líbilo mít baden kuchyň? Hele, jestli mi vytvoříš dům, tak je po tobě. Půjdeš na ulici, kapiš to? Matky. Co kdybychom se teď raději podívali na předpoklady prodeje? Víte, na první pohled se mi ta čísla zdála poněkud přehnaná, ale na druhý už ne. Jaký má Teodor zadek? Vrátíme se k tomu později, ano? Mimochodem, před 10 lety byla prodejnost mysli tyčinek u 6 až 12 letých dětí nepatrná. Za jak chytrýho se Simon pokládá. To jsme rozdíl od toho, jak chytrý skutečně je. Kdo je Simon? To já ne. Pokračuj. Jak moc Alvin smrdí? Víte co? Asi si půjdu zbavit svoje věci. Souhlasím. Kluci, co má být tohle? Evidentně Teodorův zadek. No, říkali jsme, že jsme kreslili. Zrovna na mojí prezentaci? Kvůli vám jsem vyletěl. Aha. To jsme nevěděli. Je nám to líto. Tak vám je to líto, no to je fantasticky. Ale... Jenže vaše lítost mi práci nevrátí, Teodore. Proč jsou všude moje svršky? Jo, ty jsme vyšli vodu. Dobrý nápad, co? Proboha, Teodore, ty cestu. To je rodinka, baby. Dokaž to. Dobře věřím ti, ale musíme si spolu promluvit. Kde je Alvin? Alvine! Tohle máš omíšovat. Alvine! Padejme! Ven!